šel jsem akorát na konec time attacku. Kluci už teďko nejezdí druhou mapu, vypadá to, že Dvín už úplně skončil. Dvíne, ty už si skončil time attack asi, že jo? Já jsem tady nebyl na tu první mapu, jak dopadla ta první mapa? No, ta prvá mapa dopadla zase s Karlem Juniorem na prvom místě. Že jste měli oba dva stejný čas? Ne, on to oba vylepšil potom. Jo. Zatím, čo, já jsem, no jakože nebyl to zlý čas, ale tak... Aj tak mě time attack nikdy nevykázal. Počkej, já se ještě podívám na Hakio, on ještě dojíždí jízdu a... Teďko už nám udělal chybu, takže nic. Podíváme se jenom na výsledek, jestli můžu kompletně, abychom to tady viděli. Nevím, jestli to bude přečíst úplně. To je taky rozmazaný čeče. Takže když povíš teda, jak jsi skončil v tom prvním kole. Ty jsi říkal teda první nebo druhý za Karlem Juniorem. No ne, ještě když tam pojďal. No, Haki byl predo mnou, ale ten se nepočítal, a potom tak to vyjasnil pořádně. Ale takže odhadem to vidíš na jaký místo přibližně? Čtvrté alebo pátý. Čtvrtý nebo pátý? Tam tady spam Karu určitě. Jasně, počkáme si na oficiální výsledky. Kubajs, ty to vidíš jak, nebo ty jsi na tom jak? Já jsem 12. nebo 11. Píš 11. A v prvním kole jsi byl jaký? 12. Takže plus minus někde za tím 10. místem by to mohlo být. Haki, co ty? Jak dopadlo teď ty výsledky? Já jsem se teďko nestačil všimnout. No, z prvé mapy jsem skončil třetí, čo jsem stál svoje PBčko. A v druhé mapě jsem... PBčko, a skončil si třetí, jo? A v druhé mapě jsem skončil 15. asi 2 sekundy za prvým. Nevěděl jsem to, takže... Takže je to součet času na dvou mapách, takže to budeš úplně totálně vajzlu někde. Takže budem asi předposledy nasaděný. Dobře, dobře. Vím ještě, že mluvil tady on, jo, že prej se mu totálně lagoval ovladač. On má bezdrátovej, takže to je i možná takový tip pro diváky. Nikdy si na soutěži neberte bezdrátový ovladače. Jo? Hele, takže time attack je za náma a další fáze začíná kdy, nevíte? Kolik jednu? Podíváme se do harmonogramu, jasně. Tak jo, super, díky moc, čau.